Mám zde další hodinu informatiky online, tentokrát opět pro pátý ročník programování Scratche a budeme se věnovat tvorbě takovýchto obrazců pomocí nástroje dopředu a dozadu. Bude to první část, příště bude část druhá. Spusťte si Scratch Studio, které naleznete na této adrese, si otevřte a z něj projekt 14 vzory květy. A ještě než začneme vytvářet, tak já tady ukážu, na jakém principu bude fungovat teď tvorba těch našich vzorů. Tak se podívejte, my budeme mít tady takový obyčejný čtverec. A my ten čtverec teď tímto způsobem posuneme dopředu, otiskneme, vrátíme se zpět a pootočíme. Tímto způsobem budeme pořád postupovat. Takže dopředu otiskni se, dozadu otoč se. Tyto příkazy budeme neustále opakovat dokola a tím vykreslíme takovýto vzor. Takže tyto dva vzory budeme chtít mi teď vytvořit. Takže já se přepnu teď do okna, kde mám už přihlášeného, kde jsem jako přihlášený uživatel a vyberu si 14 vzor květy. Tak vytvořím si kopii, aby se mě uložil do mého portfolia a můžeme vytvářet. Takže zde máme ten zdrojový vzor a my půjdeme tedy dopředu. Takže dopředu. Já si to zatím sem jenom povytáhnu, takže půjdeme dopředu o nějakých 80 kroků. Tak, pak jsme řekli, že se otiskneme, takže to nalezneme v nabídce pera, otiskni se. Potom půjdeme dozadu, dozadu je ve skutečnosti dopředu, ale o minus hodnotu, takže o minus 80. A pak jsme řekli, že se otočíme. Tak, protože jsme tam měli nějaký 12-úhelník, tak 360 děleno 12 je 30 stupňů. Takže otoč se o 30 stupňů. Tak, můžeme vyzkoušet. Tak, podívejte se. Tak, šel dopředu, dozadu a otočil se o 30 stupňů. Jo? Tak, a toto budeme opakovat 12krát. Takže dáme si opakování a celé to zopakujeme 12krát. Tak, můžeme vyzkoušet, co to provede. Tak, vidíte, už máme první vzor nachystaný. Já si dělám, že jsem tady dal o 30 stupňů a mám tady mám dvakrát. Já jsem tady chtěl pouze jednou, takže tady by mělo být o těch 30 stupňů. Jo, nevím, proč jsem to měl dvakrát. Tak, ještě jednou. Tak teď už je to ten správný obrazec. Tak, pokud bych chtěl udělat ten druhý obrazec, jenom přepnu, tak ten druhý obrazec je ten víc vpravo, tak tam máme 16 těch čtverců. Takže vrátím se zpět, udělám si kopii, tak a nastavím si, že jich bude tedy 16. 16krát budu opakovat. Můžu jít opět o 80, ale on bude už větší, tak dáme pouze o 60 a minus 60. No a protože jich je 16, tak 360 děleno 16 je 22,5. Nezapomeňte desetiná tečka. Tak a můžeme vyzkoušet, jak bude vypadat tento obrazec. Tak vidíte, tady už jich je podstatně víc. Toto je pořád ten objekt, který se nám tam pouze zobrazuje. Toto je ten náš výsledný tvar. Tak, no a máme hotovo. Já ještě zobrazím tedy ty dva programky, ty sady bloků, které jsme měli pro tvorbu těchto dvou obrazců. No a nezapomeňte, že další videa a další náměty naleznete na této adrese, nejen do informatiky, ale také do matematiky a do fyziky. Mějte se pěkně a u další hodiny zase naschledanou.